Ahoj, já jsem Easy a dneska tady mám hosta. Čau. A tím je teda Jiřík a dneska máme tady speciální halloweenský video. Budeme otvírat Pokémony. A nejsou to ledajací Pokémoni, jsou to tyhle ty halloweenský trick or treat. Nemáme jenom jeden balíček, ale rovnou dva balíčky, takže... Po 35 kusech. 35 je tam. 35 balíčků, ale jsou tam vždycky 3 karty jenom, ne? Jo, myslím, že Jo. 3 karty v 35 balíčcích, takže to bude docela masakr. Ale vypadá to krásně. Já chci Gengara. Gengar je moc krásný a ten Pikachu, jako vždycky, je to prostě Pikachu. A pokud máte v Pokémonech Pikachu, tak víte, že ho každý bude vždycky chtít. A bude mít hodnotu jednou prostě. Myslíš, že bude mít hodnotu i ten obyčejný? Že jsem tady ten Pikachu se nachází na každé kartě. Minulý rok jsme dělali stream, kde jsme otvírali tady ten booster bundle rok 2023 a měli jsme to samozřejmě o úkol. Jirka prohrál. Jako vždycky, já vždycky prohraju. A tehdy jsme soutěžili o to, že ten druhý mu musí koupit, pokud prohraje, tak mu musí koupit Happy Meal, kde byly tehdy Pokémon kartičky. No, ono v podstatě by nám bylo úplně jedno, co je v tom Happy Mealu, hlavně, že máte ty kartičky. To jo, ale já jsem vytáhl Pikachu a takže jsem No to jo, z té série vlastně mi chybí ten Pikachu a asi ještě další 2. A nevím, jestli je někdy ještě se sbírám, asi ne. Ještě předtím, než začneme rozbalovat, tak bych chtěla Jirkovi předat tady to. Víte, co to je? Jsou to propisky z mého nového merče. Je na tom nápis grandiózní a jsou ve všech kolegních barvách. Tady máš. Děkuji moc. No, ty jsou fakt jako krásný. Jako mrkejte se na tu barvu. Konečně má někdo krásnou mrzimorskou barvu. No, jsou krásné, děkuji. Doufám, že ti budou psát a že si je užiješ. Určitě, jo. Já vím, že to není nic extra, že to není tričko nebo tak, ale myslím si, že propisky Jsou skvělý. Díky, já je určitě využiju. tak jo, děkuju. Napište nám tady do komentářů nějaký úkol a který bude nejvíc lajkovaný, tak se ho pokusíme splnit, pokud to nebude totální blbost, ano? Buďte hodní, prosím. Mělo by se to týkat Pokémonů nebo Harryho Pottera. A uvidíme. Já ho splním. To se ještě neví, třeba ne. Máme to ještě komplet nové balení, takže nekecej, že to splníš. Tak jdem na to. Jo. Jirka tady úplně čeká. Jo. Už mi to padá. Padá. 35 balíčků v každém balení. Tyjo, to je masakr, koukejte na to. Wow. Jsou fakt jako krásný a ten design Je to pěkný. toho balíčku, koukejte na to, jak krásný. Jak jsem říkala, ale je tam zase ten stejný art, jako byl na tom obalu. Musíme teda sbírat, kolik to bylo karet, si říkal? 30 tuším. 30 karet do... To bychom mohli, ne? Let's go, dámy a pánové. Trošku se bojím. Jdem na to? Jo, jdem na to. A absolutně netuším, popravdě jsem se tenhle rok nekoukala, co tam je. Měl by tam být samozřejmě Gengar a spousta halloweenských, třeba Litvik. Ale v první sérii byl Mewtwo a ten byl fakt pěkný. A jak jsem říkala, 3 karty. Já mám Litvika. Koukejte na to. Takže takhle. Takovýhle krásnýho Ogerpona. Tak, já Litvik. Wow, toho to nebudu číst, ale je to pěkný. 5 je. No a poslední. A to je zajímavá karta, ale vypadá tak týdně. Tak ten je hezký. To jsem snad ještě ani neviděla. To asi nějaký novej. Pěkné, pěkné. Tak jo, tak máme každý úplně jináčí karty. To je cool. Tak já je tady hodím. Hej, ale víš co, já jsem měla vzít ještě slívy, mi to vůbec nedošlo. Počkat. Ne, hustý. Slívy máme. OK, děkuji. Tak já mám, dobře. Jako fakt je moje, jo? Ano. Děkuju. Docela se bojím. Doufám, že to bude lepší. Já vám vždycky průběžně tady natočím stůl, abyste viděli, co tady máme. Já vím, jsou to snížené podmínky, ale já si myslím, že i tak si to užijete, protože my si to už užíváme dávno. Aha, dobře, ještě nějaká slída na tom. Tak jo, tak si jste rozbalil, bezva. Takže další balíček, dámy a pánové, je tady. Já vám ho ukážu vždycky takhle jako první, abyste ho viděli. No, tak to je
hezký koko. Tady máme další třpytku a tady se nachází, máme tady Poltergeista, koko a Munkidory. Můžete mi říct, jak souvisí Munkidory s Halloweenem? To nevím. A zase ten stejný. No vidíš to, no tak si je pak bude muset poměnit. Cítím, že prohraju. Už to cítíš v kostech? Jo. Já možná tady sejmu stůl. Jak to tady vypadá, abyste viděli ten náš bordel. Zatím to vypadá takto, Jirka má 4 a já mám 6. Já nemám ani jednu, co máš ty normálně. No to jo, no, zatím jako dobrý. Ale víte co, ono je to hrozně fajn, jenže když už budeme u takového 12. nebo 15. balíčku, tak už budeme steklí. No protože nám bude chybět 1-2 karty a nebudeme jí moc najít. A je vlastně hustý, že v téhletý sérii je jich o 20 peků méně než minulý rok, to bylo 50, že? Fakt jo. A tady... Je tady Iron Jugglist, další je tady... mám toho, co Jirka, Ferencepityho, nebo jak se jmenuje. A poslední... Šanka jako prosím, Pikachu. Je tam Pikachu! První Pikachu, dámy a pánové! Do háje. A Agriwarda. Má to i docela hezký centr. Takže... A tenhle ten rok je trošku na prdelku, ale jinak je hezká ta kartička. Je to pěkná, ale je to Pikachu. Ukáž? Koukejte na to, jak je krásný. Je krásný. Je moc krásný. To ti budu závidět. Já doufám, že ho otevřu taky teď. Tak jo, vrhneme se na další. Já totiž chci Pikachua. Takže, dobrý, první duplikant Iron Jugglist, pak mám tady, jo, toho máš ty, dobrý, to je Okidoki, a pak je tady, Punkabu, koukej, Punkabu, yeah. To je normálně. Vypadá jak dýně, ano. To je vlastně první stádium k tomu Jurgeistovi, nebo jak se to čte? To jsou názvy. Jo. Tak. Mimikyu! Mimikyu, já chci Mimikyu a Pikachu a to ale je... reálně jako... to je úplně stejná karta jako oni. Ale Mimikyu je nádherný. Je, no. Teď mu bude... Ty máš Screamtaila? To je Jigglypuff, ne? Ne, no jasně, z Jigglypuffa se vyvine ten vzteklej Screamtail, ale ten je tak boží prostě. Tak ten je hodně pěkný, jo. Hustý, tak zatím máme každý skoro jiný karty, já mám jeden duplikát a ty máš kolik? Dva. No, zatím, dámy a pánové, se dám to docela jako to. Já mám 4, 8, 11. Já mám 6, 7, 8, 9, 10. 10, no, tak to není o tolik. Jo, to je fajn. To je v pohodě. Jdeme dále. A v každém peku teda asi bude evidentně jedna ta třetivá. Fakt jo. A to jsi zjistila až teď. No, došlo, no. A teď to bylo i minulý rok. Já nevím, já jsem nepamatuju. Aha, no tak já jsem to... Mám Gastlyho. Gastly, to tam... jsem je tam! Pikachu! Je tam Let's Pikachu! Go. Let's go, dámy a pánové. Ten druhý vývoj, takže pohoda. Punkabu má další vývoj, ale je tam Pikachu, mám svýho Pikachua. Já mám Lampenta, to ještě nikdo ne, ještě vůbec. To je takový, tak lampa, no. Další Pikachu. Ne. Dámy a pánové, ten Pikachu bude mít největší cenu tady z toho setu, si myslím. A pak Greedbar. Už zase? Jo. Tam byly úplně stejný skoro. Koukejte, já mám Hampra. Ach jo, já nemám ještě ani jednoho. Další je Fluttermane. Já tu kartu nenávidím, protože já sbírám i všechny ostatní série, jako je třeba 151, to mám teď se sbíranou, jo, domastrovala jsem to. A třeba tady ta karta je hlavně v Temporal Forces. A já tu kartu mám asi 20. A poslední, co to je? Tak jo. Mám pejska. Mám pejska. Já tady mám Hondur. A to je pěkný, to taky ještě nemáme nikdo, ne? Ne. Ale já bych chtěl Gengara, prosím. Ne. Ogerpon. Ale ten Ogerpon je hezký. Jo, ale já ho ještě nemám, takže jako dobrý. A pak mám Poltergeista. To mám už tady. Jo, no ale to je reálně... Co to je? Nevím. Nějaká váza.
Nějaká korejská váza. Korejská váza. Tak já vám zase tady udělám videíčko, jo, jak jsme na tom momentálně. Tohle je moje plátínko, jak vidíte, tak mám tady hodně karet, 6, 12, kolik, 17, 17 karet a je tady ten Pikachu, ten je naprosto dokonalej. A Jirka tady má momentálně kolik, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 kartiček, ale to nevadí. A když to rozbíráme oba dva? No kdo první, ne? Aha, takže mám prostě fakt furt šanci prohrát. Okay. No jasně, a pak budeš mít v jednom balíčku všechny nový a já tam budu mít prd, viď? Jo, no. No, víš, jo. Jdeme na další. Já mám strašnou radost vždycky, když tam jsou noví Pokémoni. Ale já toho Gastlyho neměl ani loni. Je tady Honstům. Ale tam nemá Gengar. Další je zase. Já jsem říkala, že tam bude furt Pulperman. A další je... Honstone. To ještě nemáme ani jeden. Takže pěkné. Aha, Gastly, konečně Gastly. Gastly. Tyjo, toho jsem ani... Ne, Zubata jsem neulovil, ani Gastlyho podle mě. Zase Mimikyu. Takže další double. Tak to znamená, že já příštím budu mít Mimikyu. Já to vím. A Screamtail. No, tak toho taky nemám ještě. Pošerujeme, není problém. Jo. Já vím, že tady to bude hrozně dlouhý video pro vás, ale snad vás bude bavit a budete chtít vidět, kdo z nás vyhraje. Mezitím vymýšlejte ten úkol. Pro mě. Zatím nevíme, třeba bude pro mě. Takže ne, asi možná bude pro mě. Protože já mám Huntera. Pam, padada. Já tady mám zase, ne, Hondura. Já nemám Hondura, takže já mám tady Hondura. Další třpitka, je tam, já jsem to říkala, že tam bude Mimikyu, vidíš to? Je tam Mimikyu a další je Screamtail. Tak pozor, jo, podíváme se. Je tam Gengar. Tak ještě nemám. No já taky ne, Quaxlyho nemám. Quaxly. Já mám Quaxlyho. Jo, no. Můžete porovnat, jo, podobu. Miluju. Ale jako ten Gengar, ten je pěkný. Asi si budete říkat, proč tady mám Quaxlyho, jo, že je to absolutně bezcenný Pokémon. Ale já vám to řeknu, tenhle ten plišák stojí asi 500, jenže ho měli ve slevě asi za 129. Takže nechte ho tam. Jo, no, slevy. My už jsme na tom zatraceně dobře, vezměte si jako kolik toho tady už mám otevřenýho a zbývá nám šíleně moc balíčků. To je ten masakr. To vezměte 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Takže mi se chybí 7. Jo, a mě 11. A tobě, ale ty tam máš toho Gengara. A koukejte na to. Už mi ho do ruky. A vrátíš. Ha! Uteču mu, tykal mu uteču. Ale koukejte na to, jak je boží. Ježiši, to je dokonalost. Ten je fakt krásný. Ten nebyl minulý rok, ne? Nebyl. Je fakt krásný. Ten je hodně pěkný. Až to video skončí, tak mu ukranu toho Gengara. Třeba budeš mít svýho. Teďkon. To ještě ne, to je moc brzo. Nech je chvilku žít ve slávě. Takže mám tady... Mám tady Umbreona. No, ty. Mám tady... Máš Gengara, to je možný. Já jsem si ho přivolala, já to vím. A ty vždycky řekl, že tam budeš mít a máš to tam. A Quaxlyho. Já mám 3 další. No, pecka. A já mám zase lampu. Já lampu nemám ještě vůbec. Pikachu, do třetice všeho dobrého. Wow. Gengara Pikachu fakt budou mít jednou cenou, si myslím. No to budou určitě, no. I když těžko říct. A poslední je Greaver, takže já mám všechny duplikáty. Všechny. No. Jak jsem řekl, kolik že mi chybělo? Hrozně málo, ne? To by chyběl 7 a máš 3 nový. Takže 4 mi chybí. Jo, 4. Haha, 4. Ach jo. 4. Jdem na to. Tadam. Tak. Wow. Hondum, to ještě nemáš. Druhá bude... Co to je? Co to je? Darkrai? Tak toho nemám ještě ani jeden. Jo, tak ten je hodně pěkný. To je prostě halloweenský Pokémon, bych řekla. Takový hodně strašidelný. A Fatum!
to Tak to jsou přesně ty Pokémoni, který mi chybí. To jsou přesně ty Pokémoni, co nemá jízy, ano. A já mám tady dalšího Ambreona, dámy a pánové. Další Gengar. Dvakrát, cože? A pak je tady Phantom, takže já si doplňuju, jo? Takže máš Fantuma zase. No, já nemám ještě Phantoma. Ne, nemáš. Takže 3 karty ti chybí. Jo. Ach jo. Ale mám tady navíc už Ambreona. Vy mi to štěstí vůbec nepřejete. Určitě ne. Nesmíte. To víš, no. No, to mám. Už je steklej zas. Hondur, prosím. Zase další. Já mám Litvika. Mám Litvika, kterýho ještě nemám. Takže 2 už ti chybí jen. Mám tady Darkrai'e. Takže 1 ti chybí. A mám tady Trevenanta. Toho mám. Už se bál, že mám všechno. Ne, ještě mi chybí jeden. A teď to bude hon na jednoho, kterýho máš podle mě ty víckrát. Já nemám Mimikyu a kdo mi chybí? Zjistíme to, já se podívám na ty balíček a zjistíme, co chybí. Na tom takto. První mi teda chybí jeden Pokémon, tohle je moje plátno. Tohle je Jiříka plátno, jo, tady si dal další věci, takže to má Čurbes, ale tady, jak vidíte, má tady slušný plátnko. A my vám pak na konci videa ukážeme kompletně všechny tady rozložený na stole, abyste si mohli pořádně prohlídnout, protože jsou opravdu krásný. Tak jo, vrhneme se na to dál. Takže mi držte palce, abych otevřela Sinistchu. To je Sinistcha. Sinistcha! Dámy a pánové, máme konec tohohle souboje. Prodal jsem! Ty si dáš srandu, ne? Ty kráso, mám jí tu. Se to nenahrává. Keca. Ne. Dám si ho zadku. Kdybyste to teďka viděli, my jsme dali dohromady kompletně všechny karty, abychom věděli, co nám chybí. A mně chyběla Sinistcha a... Lampent. Aha, proč tady mám tady toho věc? A Lampent. A otevřela jsem balíček, bohužel mi to nenahrávalo. A normálně jsem tam měla Sinistchu i Lampenta. Koukejte na to. A víte, co to znamená? Prohrál jsem. A celou dobu se tady Jiříkovi tlavím. Protože já mám hotovo. Já mám sesbíraných všech 30 halloweenských karet. A víte, co je na tom úplně nejhustější? 23 balíčků zbylo. Ty jsi otevřela 12. Jo, 12 balíků a mám sesbíranou halloweenskou kolekci. No gratulace, no. Tak děkuju. Já doufám, že vymyslíte skvělý úkol tady pro Jiříka. Třeba ať mi koupí zájezd do studií Harryho Pottera. Ne, nic takového samozřejmě. Mělo by to být jako třeba, nevím, do 100, jo, když už něco bude kupovat, nebo nějaký jako vtipný úkol, nebo něco společně natočíme, nebo tak. A třeba příští rok, no. Třeba příští rok vyhraje. No, to doufám, že ne. Že v tom dál budu pokračovat. Kdybyste chtěli další video s náma, určitě nám to napište dolů do komentářů. Jo, prosinci. V prosinci spolu jedeme na vánoční večeři do studií Harryho Pottera. Moc se na to těším, bude to grandiózní, tak jako vždycky. A bude to fajn. Bude to skvělý. Jo, kdybyste nevěděli, tak Jiřík je z Mrzimor. Ano. Mrzimor. Je to Mrzimor, já mám na sobě teda dneska mrzimorský tričko, ale zase mám zelený, jo, takže já jsem z Miozel. Takže vidíte, že jezevec s hadem se pořád můžou bavit. Jo. Jo? Po dnešku už asi ne. Ne, no, po dnešku ne. Já mám všechny. Ach jo, já mám 7 mých chybí, chápete to? No, smůla. Padadadum. Tak jo, já mám dozbíráno, my vám moc krát děkujeme, že jste se dneska dívali na tohle video, kde jsme lovili kompletní halloweenský set 2024. Určitě budeme rádi, když se podíváte na další videíčka s náma, nebo se mnou spíš jenom. A děkujeme, že jste tady byli, lajkujte, komentujte, vymyslete nějaký fajn úkol a já se zase na vás budu těšit u dalšího videa. Tak zatím ahoj. Ahoj. Tak jak jsem slíbila, máme tady kompletní 30. Quaxly jako první. Absolutně nechápu, proč je tam Quaxly. Pikachu, Iron Juggleist, Ambreonek,
Tady vidíte další. Přesuneme se dál. Mimikyu. Naprosto nádherný art za mě. Gengar. Ten se poved. Tentokrát, ten rok musím říct, že se poved. Ještě aktualizuje toho Pikachu. Krásné. Tady další Litvik, klasika. Gastly. A tady posledních pár kousků. Dokonalost. Jo, podívejte se na moje boží ponožky. Jo, dobrý, ty tam nepatří, ale takhle všechny. Tada! Tak co, Jiříku? Spoko? Já jsem spokojen, mám to kompletní. Sice pozdě, ale přece.